Jsme moc vděční za spolupráci se společností Electrolux. V Diakonii každý rok otevíráme nové služby pro seniory nebo pro lidi s postižením. Celý náš Electrolux tým nesmírně těší, že můžeme darováním našich spotřebičů pomoci těm, kteří to nejvíce potřebují, a máme tak šanci jim zjednodušit život, zpříjemnit a vytvořit domácí prostředí. Rád bych poděkoval za celou Diakonii Praha společnosti Electrolux. Díky jejich štědrosti a darům můžeme vybavit kuchyně a koupelny našeho nového domova Daniela. Moc se těším, až tady budou mít hotovo a dostavěno a klienti budou moc naplno využívat naše spotřebiče, které jim ulehčí jejich životy. Jsme rádi, že naše spotřebiče značky Electrolux pomohou zaměstnancům lépe a snadněji o své klienty pečovat. Jsme opravdu moc šťastní a vděční, protože takové dary tak často nedostáváme. A jsme opravdu rádi, že můžeme díky tomuto daru vytvořit opravdu krásné prostředí pro naše klienty.